Ahoj, jmenuji Větřík a vítám vás na portálu gameteam.cz na serveru 3 Creative. Dneska mám pro vás informačku. Jedná se o to, že zde na Creativu došlo ke změně koncepce, kdy byl vytvořen nový spawn a byl nahozen nový hlavní plugin Plot.me. Dále byl Creative rozdělen na dva světy, na klasický, který ukazuju, ten non-VIP a pak na světy VIP. Do budoucna pro vás plánujeme další pluginy pro vaši zábavu. Více informací najdete na stránkách gameteam.cz, jakožto i IP adresu, pravidla a návod, jak pracovat s tímto pluginem. Přeju vám pěkný den a pěkné hraní. Ahoj.